Autor projektu Pravda o vodě Radek Novotný. Dobrý den. Kdo nejvíc získává peněz nebo vůbec zisku na hospodaření s vodou, tedy na prodeji vody občanům? V současné době zahraniční firmy. Jak je to možné? Je to dano formou privatizace v podstatě původně státních podniků do rukou měst a obcí a následně v podstatě geniálním know-how zahraničních firm, které použili praktiky a formu v podstatě různých vstupů a prezentace mediální, velmi dobré mediální prezentace, kdy byly prezentovány jako strategičtí investoři a dostali se do pozic těch správců monopolu tou formou, že vlastně vyměnili ty původní vodárny pozici toho, kdo ovládá peněžní toky a ten, kdo je oprávněn inkasovat ziskovou marži. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě a proč s ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.